Kromě máme Ivo Pánka, který prohrál svůj zápas 4-6 a 4-6. Jak byste ho zhodnotil? Dneska bohužel jsem neměl můj nejlepší výkon. Na začátku a ke konci zápasu jsem startil můj první servis a proto jsem dostal ty breaky a soupeř dobře servoval a proto vyhrál. V čem jste byl lepší a v čem horší než soupeř? Podle mě ze základky na mě neměl co hrát, tam jsem byl jasně lepší. On koncentrněji servoval, líp servoval asi než já. Hrajete letos teprve druhý mezinárodní turnaj na českém území, hrajete raději v zahraničí? Já nebydlím v Česku, takže do Česka třeba, nebo proto třeba nehrou každý turnaj v Česku. No. Včera jste porazil Matěje Cintla, v jak dobré pohodě se cítíte? Včera mi to šlo líp než dneska, no, ale jako víceméně byl to teď, nebo je to teď první turnaj po pár týdnů pauzy, takže nebudu to teď shodnocovat nějak moc a uvidíme, jak to půjde v Opavě. Jaký je váš další program, krom dnešního dublu? Teď pojedu další tři Česka ještě. Díky, ať se daří. Díky.